to nejlepší z československého Valorant Twitche. Za posledních 14 dní má tuhle ten náhledák, 76. díl od Tweezyho, děkujeme za video. A vidím tady nadpis Twitch drama a Ferovo fotku s emotkem banu, takže se tam podívat, co se událo. Podobně se usaďte, dejte like if you like. Máme tady první klipísek. Trošku vám to přidám, tak no, tady to si pamatuju, tady to trochu uletělo. Tady to trochu uletělo, chlapi. Opa. To byl tak dobrý play, že jsem to makenul má do intra tohle videa. Manažer Viktor mi takhle to zanadával. Samozřejmě nikoho nemá úrazy, proto to na sásku a klip posílat Tweezymu, znáte to, pojďme se podívat. Na nejlepší pleje za poslední dobu a tohle je Vivikos, skoro ace, vždycky ten poslední kill taky jako měl, vždycky ten poslední kill se nechce padnout. Uvidíme, kdo dá nejlepší play tady v tom videu. Uvidím tady Fera, který dostal instavant, takže to asi nebude zrovna ten klipík, ale co měl s mikrofonem, židle to schytala. Ok, tenhle klip jsme viděli minule, takhle se uzavírá hra. Takhle se uzavírá hra. Tak tohle je hra, kámo. Moc dobrá. Chce žít. O, počkej, co to je toto? Musím obětovat jednu věc, no. O, finta. Finta pro Viktora. Já jsem posílal i Zurusovi, to je pravda. O. Já jsem jí klipoval Viktorovi a pak jsme hráli ještě dua se Zurisem, který chtěl dát Immortal, takže tak budete mít nějaký další content z toho. Posílal jsem mu tuhle tu fintu. Kámo, já jsem to udělal, jak jsi mi řekl. On to hned udělal správně. To je na TikTok? Tak, kdo udělá TikTok? Teraz menší drma, protože ženy. Aha, takže tohle to bude nejspíš název videjka a tak dále, tak se jdeme rozklíčovat. Bude to hodně cenzurované, odběr můžeš dát, to je pravda, možná odběr, Tweezymu, tady, lajky, znáš to. Pokud by někdo měl problém s klipem, můžu odstranit. Opa. Není proč problém. Jdeme na Discord. Jdeme na Discord. Starý... Ty kámo. Ty kámo, ty fakany, co tady furt ješ? Komu ty káš, ten starý kámo? Jeden starý a druhý že mu tykáš. Kámo, ty jsi na mě začal čat, že jsem na Twitchi. A jak ti to mám asi, jak ti to mám vyřešit? Taky bude tady rozklíčování důvod té dramy. Ty máš bloku. Ty jsi nemáš bloku, ty starý. Jak? Joj, a ty sousedi, co tam děje? Co tam děje u těch Ferovic? Sestříný záznam streamu bude v popisku. Okej. Okay. Teaser bude jaký v popisku, zpátky na Godplay, jak abychom vysvětlili tu dramu. A tady už jsme to rozklíčovali včera na streamu, tady máte půlhodinový záznam doma na YouTube, této hádky. Poslouchejte. Ooo, tady bude výstřih. Protože jsem jí dal jenom VIPčko, protože okay. To je streamerka, tak jsem jí dal VIPčko a napsal si. A teda řekl si, že určitě Čechovi poslala kozy, proto jsem ale já vím, takže... Ty to možná myslíš... A tak, ale prostě... Tady budou muset být cenzury, Fero si vykoupil na moje sluchátka, takže jsem pochopil správně, tuto drama vznikla kvůli tomu, že jedna holka dostala u jednoho streamera VIP, druhý streamer na to zareagoval, první streamer se mu to nelíbilo, tak se začne dávat, vyblokovali se a pak teda ještě na ní vytáhl nějakou jinou holku tady v později. Ale však já jsem nikdy neřekl, že to nebyla ona, já nebudu říkat jej... Tak proč děláš, kámo, nějakého dala se... takže, tohle byl můj výraz celou tuto dramou, tuhle ta půlhodinová drama. Kámo, tak ji může když jak pozvat na stream, kámo. Cože? Kdyby náhodou přišla. Jí, kámo, můžem pozvat na stream, ty vole, kdyby náhodou přišla. No, jak si vypíčo, pozvat na stream. Není problém. Oj. Není problém, OK, není bro. Problém. Takže pozor na to, vztahy jsou aktuálně velmi křehké ve Valorantu. Ale zatím to žádnou dohru nemělo, pokud budeme nějakou dohru, tohleto drama. Budu vás informovat dále, teďko zpátky na pleje, teledr, prostě hledají si Valorant hráči samičky, nebo aspoň teda prý Fero, a vlastně pak Fero říkal, že si nedá samičku, a paní někdy prostě interakce se samičkama vytvořila tady nedorozumění mezi samečkama. Pojďme dál. Tak, Monster taky streamoval, poslední 14 dní ukáž, Monster forma, teďko hrajou turnaj, joj, bylo hezké. Co je tohle za chlapa? Menty? A pěkný světlo za sebou. Je. Tohle ti klip. Ale nebyl potěšen. Sora hrá Valorant.
Okej. Může být. Vy ví, co je rank 1 mimochodem v Evropě? Radiant. Oj, doporučujeme, pokud chcete se naučit nějaký Killjoy finty, kumějte na jeho Twitch. Je, tuhle ten klip. Tuhle ten klip už jsem viděl asi 17krát. Ale teda ne kvůli ničemu, já sám jsem se na něj chtěl podívat třeba 17krát. Tohle ten viv nebudeme rozebírat. Tohle to se stane right click, no. Někdo si to jako klidně koukněte se na to jako zpátky a koukněte se na moje oči, že já ten moment, co mi ten mě píkne. Huh? Podívej, se podíval do kamery, proč se koukáš do kamery, Enrikos? Na minimapu asi. Joj, Zuris ale. Má jako challenge, že chce dát Immortal? A věří si na to, aktuálně Asenan 1. Dostává minus 17 plus 20, takže uvidíme, jak mu to půjde. Juuuuj. Nenasypal. Tyhle ten chlap vypadá, že toho moc nepoví na streamu. Aspoň tu o těch klipech to tak bylo. Dobrá stoppingovice. Monster. To je z turnaje? Není to z turnaje. On tyko hrál turnaje. What? Kde byla ta jetka, jako na jakém místě zahynula? Půjte mě v***nuli s***. Opatrně s těma slovíčkama. Pero! Klip! Jak říkám, stále hledáme nejlepší klip tohohle videa. Bude to tento klip? Jestli můžu dávat tak možná. Až to kolo prohrál, ne? Mi řekni. A to je. Stůl Tatoro. Oooo, může být. To je ono. Jak je šťastný, ne? Jak je šťastný, že vyhrál. Prosím, ne. Prosím, skibidy, ne. Žádný skibidy v tomto videu. Ani v komentářích. Tohle ten skin, ale vypadá moc dobře. Ještě s tím přívěškem, koukejte na to. Ten vypadá hodně na úrovni. Chtěl, že ho nemám. Slamie. Exe, se jmenuje chlap. Jaký tým, Exe? A ujej, salto, kámo. Alexík. Polonahý, samozřejmě. Jeho naturální habitat, káš? Jo, takový ho znám. No taky no, taky. Sedni si. Ok, necenzurovanou verzi. Necenzurovanou verzi máte již tak na Twitchi, tuhle to jsem musel vycenzurovat. Ok, to je Noxty z Enterprise videjka. Ukáž, Immortal 3D40RR. Juuuuj. Hrozně lidí hraje tečku, už se všimnete. Planting. Dobrý cross. To co má za animaci nahoře vpravo? Tomu nebere FPSka? Já bych chtěl na IMAXi, aby to byl jako hlava, ty malý tlustý prase. Co? Pero nevzal medikaci opět. Smutinkos. Mikrofon minus. Breach hraje paní Kay Sullivan na Ascentu. 1v4. Ok, tohle si vyhraje, tak to je klip videa. Dost možná. To by neměla vyhrát. Ale animáci mají jiný názor. OK. Not bad. Ty jsi takový. Aleš byl ten Brimstone mimochodem. Extrém. OK. Tak, ale jsem si jistý, že tady jeden klipíček od Alexíka, pokud jste si říkali, proč zní trochu jinak Alex na těch klipech. Tak tady máte jeden klip, který ve videjku nebyl, to vám ukážu jako bonus, klasický. Alexík Rage, go. Viděl jste to? To nahý odchod tam ještě byl, ale jo, mikrofon minus. Tady, prosím, máte. Co s váma udělá Valorant, když hrajete moc dlouho. A Mini nebyl v tom videjku, on jestli nestreamoval nebo něco, ale tady jsem našel. Jak se mám, neviděl. Tady kdo mě viděl!
Asi ho viděl, to nevím. Já tě neviděl. Viděl tě Astra, to skákal na ty kokote, kamo. Jo, jo. Jasný. Jasný, Alexi. Tak, a tady máte uzavření teda ještě dramy. Já třeba nechápu, proč si psal, jako, že já žádám, když jakoby to je typ, která mi jenom posílá peníze na stream, bavím se s ní jako normální člověk přes internet. A to je všechno. Kámo, počkej, počkej, kámo, a proto z ní děláš na Twitchi koko, nadáváš jí a potom se jí omlouváš v PM, že to nemyslíš vážně, jo? Jen abys byl... Tak fánem, to byl samozřejmě vypípnuto. ...dělal takzvanou show pro diváky. Paráda, tak počkej, kámo. Tak to počkej. Takže... No, počkej. Takže... Pero dělá show, žárlí, otazník, nevím. Když tak mi to vysvětlete v komentářích. Takže to by bylo pro dnešní to nejlepší za 14 dní z Valorantu CZSK. Nejlepší klipík, Vivi Kost na začátku a Kejsali, jak jsem říkal, tam tu 1v4, že to bude nejlepší klip, tak samozřejmě to musím taky odevzdat. Moc pěkný video, děkujeme Tvízmu, pokud se to kvůli až sem, budu moc rád, nahodíte like, pokud tady bude 500 likeů, budu vědět, že chcete další díl, co nejdřív, jakmile vyjde. Nemusíte se bát, nezapomněl jsem u předchozího videa, jak jsem se vás ptal na Pearl Split, jestli chcete guide, tak je in the making, takzvaně vytváříme Pearl Split guide, nejspíš příští video, to bude. Zaobalíme to trochu do toho, jak jakoby vyhrávat hry v novém aktu. Takže si těšte, nahojte si zvoneček, pojďte náhodou tady stanoví, nahojte odběr se zvonečkem, sdílejte kamarádům, abyste věděli, co se děje na československém Twitchi. Pro dnešek to bude všechno, vidíme se zase za 3 dny, tady máte doporučí videjko právě pro tebe a tady na poslední nahraný videjko ode mě taky pro tebe, vidíme se tam, klidně už teď, díky moc ještě jednou a čusí.